Ale konec. Ten to chytne, vole, více. A to je dobrý, vole. Ale to se navigátor. To vytýká, ty. Teď mu padla elektrika ze zádu. Viděl jsi to? Kouli budu, ale To je hrozný mastodont, viď? tak on to dělej, vole! To projede si na oprodáčku nohy, nemáš pravda. Ono to má taky, ale to jsou taky věcí, vole. Kolečka. Pojď mu, co má Petr Bíl. Barbaro, ty vole, ty vole, Ty velkou, malá vytišla, o to nic, vole. Si to vzít, nej.